Čau lidi, vítejte u nového videjka z hry Shakes and Fidget. Dneska bude videjko z S20, kde jsem hodně dlouho nebyl. To už ani určitě nevíte, že UI mám. A momentálně tady mám dva okřídlené elíky, z nich jeden je za goldy a většinou, když tady mám elík za goldy okřídlený, tak udělám video. Tak si hodím na sebe, nebo ještě tady jeden mám jako na sobě, takový starší. Ale ten snad bude fungovat ještě. Jak to vypadá s veckem? Tož funguj. To bude blbé tady, ani to 20 nějak moc nestíhám, ale aspoň tu touhu. Tak jo, čekneme cech. Vstoupíme do sekacího hada. Ježiši. Ale mohli bychom sundat nějaké právě podzemka. Výdrži to má milion. Moc. Takže to je celkem moc. Co to je krvavý, cože? Sběrač? No to bychom, no to nesundáme určitě, ale aspoň uvidíme, že by to mohlo dít nějaký kritik nebo něco. Pojďme. To je slabota. Ale tak dobrý, tak 14 mega aspoň. To bylo slabší. Mohlo by to v těch podzemkách tak kritovat. Čeknem věž. Malá mořská výlice, tady k epiky nic moc, ale tu výlici bychom sundat mohli, by nám mohla padnout zbraň. Tož pojďme na to, 67. poschodí, výlica. Jejda, doufám, že to sundám, ale ani tady mám strašně málo životu, no, 6 mega je celkem dost sice, ale jejda. A dostáváme kritiky od výlice a na první pokus nepadla, potvora jedna. Tož pojď ty výlico, že by? No, jež, ne. Zlaté bodky obezního hedonisty, no to nechci, ale jsme obezní nebo co snad. Kurňa. Takže boty dáme asi tady tomhle fešákovi. No co s nima? Asi nic. Naštěstí, no také nechce naštěstí, to vůbec. Hrubý a hanebný, to je 126. myslím. Hrubiana bychom mohli sundat, když jsem to sundal určitě na Eli a i nebyly ještě portály, takže ty bonusy by mohly stát za to a konečně by to mohlo padnout. Třeba nějaká nová hůlka by mohla být, že by? No, to byla první, musela ta potvora padnout. Hrubián hanebný. Tož pojď ale, no. To asi ani jeden kritik, tož. To jsme se domluvili. Obratnost má jenom 11 000 necelých, to je málo. No konečně, že by už. Pasek, yes. Nice, mám tady opasek suverénní převahy na 300 ty zkušeností, kolik to je, úplně mega moc. To je asi 252 milionů. No, konečně tady máme nějaký hezký epic. Ne. Může padnout milion věcí a padne mě epic, který má úplně stejné staty, jak ten, co má na sobě. A ještě má méně brnění. Tož to si dělají ze mě srandu. Mohl padnout, nevím co, nová hůlka, aspoň boty, rukavice. A on padne, a nebo hetka, a on padne, prostě opasek, který mám. No tož, to samo je staty na mě. To by pak člověko byl, no aspoň něco. Jak mám pak být rád za epiky na 300, když padají ty, co máme, no to. Prince Krasoň. Krasoň a zkusíme, mně se zdá, co to je mage nebo ne, no je to mage. To mohlo padnout úplně jak malý, ne? Jejda. Ti pomocníci jsou úplně slabí. Ale tohle, ta jistotka už. Pasek, ofenzivní obrany. Není možné. Takže to jsou věci. Asi jo, 367, 356. Tak bych to viděl já. Benu Trhovec. To se nám bude hodit aspoň ta hůlka na tu. Máme vyčarovanou vůbec, jo, aspoň že tak. Se nám bude hodit ta hůlka na inteligenci, ale zkusíme ještě B.O. Wolf. Což je válečník a ten by měl padnout hnedka. Válečník to musí padnout na první pokus. Když skoro nic ne... ten to musí padnout úplně. Pojď! Ne!
Co to je dneska? Nepřeceňujte své síly, no. Tak fajn. A teď to nepadne. To myslím, že nepadne. Asi ne. Nebudu přeceňovat svoje síly, ale... Easy. To nepadne bez tak. No, to funguje, funguje to. Není možná, padly nám rukavice. Padly nám rukavice na 300 ty. Oh, to si asi dáme. Máme tady nějaké Santovi pazúre tady, rukavice rozjímání, no, dejme tomu. Vlk Petr, což je další var. A to bychom taky mohli sundat, ne? Ne, ale toho asi nesundáme. Toho asi fakt ne, to bude. Tak, tak. To nepomohlo. Takže teď ho musíme rozsekat úplně jak malého. Chtělo by to možná novou zbraň na Kunigundu nebo Marka. Nebo na všechny tři. Je to možné? No, mám tady mluvící hlavu. Mluvící hlava, vždycky umí špatně poradit. No. On to dva staty lepší, no to fakt jsme zase vyhráli. Fakticky jo. 370, 308, máme to tady asi. A tohle nechám vybuchnout tady u Shakesa a Fidgeta. Oba dva tu jsou. Není tu nějaký epic? Samé krámy. Okidoki, tak ještě dáme princeznu Krasomilu. Také typické jméno německé, ne? Že vy? Kde jsou ty časy, co Kunigunda to sejmula celé sama? Tady musím dorovnávat já. Tož! Není možné. Kritik, zase kritik. Pořád kritiky tady lítají. No. To musíme sundat. Krasomilu. Však je no trošku lepší než ten fešák přední. A je po ní. Není. Poslední rána to vždycky rozhodne. A to asi ne. Proč neuberu pořádně takhle moc? No, teďka. Třeba teďka. Pojďme. Prask. No hura. To si dělají srandu ze mě už. Jaký to má rozsah ta hůlka, ten 1382, ta moja, ježiš, to potřebuje novou zbraň asi. Asi určitě by to chtělo novou zbraň. Výdrž síla. To už líp dopadne s tu zbraní na výdrž asi, než tu, co tam má. 734. Se rozsah, no to je jasné, no. No, uvidíme, jak to půjde teď. Náš Megič, jak to zaválí. Má skoro 5 mega života. Dívej, jak tam rube sám. Jeden kritik za druhým. No, konečně. A jsme na tom úplně stejně. Chtělo by to, aby padla nějaká konečně epická zbraň pod zemí. Že by už? Konečně? Ne. Krasomilo, jsme se nedomluvili toto. What the f? Co to je? Pohádka přece vždycky vyhrává dobro. Oh. No jo, ale tak to vypadá v pohodě celkem. To nebude určitě zlá moc. Já ti dám dobro. Dobro, milo. Padni. No, konečně. A mám tady boty. Škrpále na našeho průzkumníka, nebo válečníka, průzkumníka asi. Teď to si mám oblézt, to je dilema zas. Těžko říct. Co vyhodíme? Průzkumník, průzkumník, všecko úplně špicále, jako... A dáme si ho přidali na sebe a uvidíme, co dál. Máme tam ještě nějakého poutníka. Neohrožený poutník. A ten jde úplně v pohodě. No pokud nám nedá teďka tři kritiky. Ne! Pojď! Další boty. A na všechno. Nečekaně. No aspoň ty si dáme. Vypadají dobře, jednodušší botky, což je. No. Hned dvě zvířata. Ježiši. To jsou mi vtípky. A pojďme ještě na sněhurku.
Sněhurka, pohádkový les byl vykácen, to by šlo. Tak Sněhurka. Ta je na inteligenci, jajaj. Ale jo, my vlastně máme inteligence o dost víc než ona, takže by nám nemusela tolik ubírat. Konečně, konečně vás brání, sice úplně blbý rozsah, ale... A ještě na všechno. Ale je o hodně lepší, to je dobře. Tak jdeme na přátelského sněhuláka, to si taky pamatuju. To jsem taky sundával na Elí, na S4. To je to samý var. Samý var, var, var a do stovky je tam samý var skoro. Má strašně moc životů všecko. Ale aspoň neubírají tolik moc. No, tak dík. Ještě teďka půjdeš. Ty půjdeš. Ale trošičku, no, takže jsme pod stohou biček a pojďme konečně už ho sundat. Nějakého sněhuláka. Neubíráme nějak málo? No tak, no tak, no tak, no tak. Sněhuláku, neštve mě, nemám tady na to celý den. Přišla obleva, tak už roztáje a může mi dál. Může mi na večeru, klidně, pojď. No! Sněhuláku! To se ze mě dělá jako sněhové koule nebo co? Přátelský sněhulák? Kdo je na to zvědavý? Hlavně, že má mrku a jako tady bude trvat ještě. No, konečně. Helma ničení. Helma ničení, ničení, ta se nám hodí. Konečně, epic, to se nám pořádně hodí. Tak to si necháme a jdeme na Parsifal. To byl taky pohodě, na první pokus úplně. A... Oh, ale se úplně stejně zranil. Jaké šance, že vám během 4 podzemek padne dvakrát stejná zbraň? Oh, zatím nevím, kterou jsem prodal, doufám, že tu dobrou. Jo, snad jo. I když nevím, možná na Varese není lepší ten menší rozsah. No, uvidíme. Když to je stejně jedno, stejně netrefím. Co to je? Bratr chlastu? Typický. No, 23 mega. Ty, kolik jsme to sundali, skoro 10 věží. Jedno podzemko, herdek. Už by mohli přidat nějaké další podzemka, ne? Tady za chvilku vybuchám celé a co pak? 21 mega? To by ještě mohlo jít. Takže pojďme. Kritik, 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 kritik. Čím nám se to mlátí? Nějakou pečínku? Jejda. Už mám hlas z toho. 10 mega a pořád l. Tady bude otrava, ta neleží. No. Hrůza, děs. Potřebujeme trošku štěstí. Teda štěstí ne, no ale jako v podstatě jo. No konečně, konečně jsme něco tam vybouchali. Ne, žádná pečínka nebude. Ne, ne, ne. No, proto už jsem. To si dělají srandu. To si ze mě dělají srandu dneska už. Asi takhle. Síla, vydrž, štěstí. Papa. Pro změnu si dáme. Zkusíme podzemí. Máme strašně málo inteligence, jak to? Oh, to bolelo. Tohle jsem myslel, že ale sundám. Ježiši, dám, další kritik nám dal. Tohle je jen o kritiku. Pár. To není možné. To není možné tohle. No. To si dělá ze mě srandu, ne? Ben Utrhovec mě tady utrhává. Také kritiky, potvora. To není možné, jak může začít po každé kritikem. Ne, nesmí dávat kritik. To můžu jenom já. No, takhle. A neopakuj. No, už zase pitli. Teď? Přežij to, přežij to! Ne. Přímém přenosu nás tady Ben Utrhovec snaží vykritikovat. No teď nám... Ne, to musí padnout, to musí padnout.
Padne nám zbraň na 300 ty určitě jako vždycky. Takže ne. Ale to musí dneska padnout. A nevymýšlej a... Tady to mají v ruce, nějaký chlast nebo co as. No, tady nějaký ožralás tady nesmím dát. Ale nesmí dávat kritiky, to můžu já jenom. No. Pohodě. Máme málo životů nějak dneska. No, to asi ne. Za 6 mega mu asi nedám. Ale no tak. Jak nic neříkat. Kritik. No, to dobře začalo, to celkem dobře začalo. To taky dobře po... To si z mě dělá... Potvora jedna, ne. Žádné takové. To bylo dobrý, to bylo dobrý, pojď. Ne, musí tak kritik. Ne, nemohli dát kritik, ty já musím dát, pojď. To ne. Dobré, teď nedaj kritik mě, já musím, ne, musím tak tři za sebou aspoň. Nebo dva, to bylo dobrý, pojď. Už to asi kazí. Oh, to bolelo. Začátek kritik, ten musí být. To by chtěl aspoň dva za sebou pořádné. Ben Utrhovec, no tak. Tady dá kritik za 3 mega, ale to mě už bylo celkem prčplatný jako. No, teď to přežít. 1,9, no. To asi ne. To si dělá srandu. To není možné toto. No, že by? Ne, přeji to. Teď kdyby nedal kritik, tak už to tam je. Určitě bych to dorovnal už nějak. No, to asi ne. Oh. Taký haluzák. Jedna rána, jsou skoro mrtvý. To je málo. Dobrý, špatný. Pojďme, musíme to... Nemoj začínat kritikem, ty to musím já. No. A musím aspoň dva zase budat, ale. Jeden mega. Zbraň máme celkem dobrou, ale máme málo životů. Nám dá jeden kritika je kaputo. Že by? Kritik. Přitom má menší štěstí než já. A dávám jeden kritik za druhým. No, že by? To není možné. To je smola dneska nějaká. Asi ne. Dobrý. Špatný. On nesmí začínat kritikem, když mě dá kritik za 5 mega, tak já můžu jít umývat nějaké okna nebo něco. No zase. Jak aspoň jste to zkusili? Já ti zkusím. Že by už? To je tady o nervy. Na tohle asi dneska nemáme, tak vidím. Asi má hodně velký rozsah zbraně nebo něco, protože jako občas dá úplně malou ranu a pak úplně velkou. Začalo to dobře celkem a to chce fakt jako 3 kritiky za sebou asi. Jinak to nevidím dobře. Kritik. No fajn, tak dáme ještě tak 3 houbičky a... Oh, kritik, pojď! Ne. Poslední rána, už to mohlo být. Takže jedna. Druhá. Pojď. Ne, to už asi ne. To! To byla druhá, teď bude druhá. Druhá. Pojď. Yes. Jupi, konečně!
Na 50 houbiček a padne potvora jedna. Yes. Tak to se... O, 7, 7, 6, 303. Oh yeah. No konečně, ale ta rukavičky o 80 lepší. Oh, se mi se to dneska nedáme. Toto mám tady takové starší, nevím no. Ty rukavičky se teďka vyměnil, kdyby měl ty věci asi, no, hnedka 200 tisíc přibylo. Hromada krámu to vyhodíme a zkusíme ještě nějakou věž. Už jsem myslel, že to ani nepadne už. To vypadalo špatně. Fajn. A dáme ještě král Arthur 1. No ale Arture ještě ty padni a budeme dneska úplně spokojení. Já můžu zkusit ještě Honzu smluvat. Jo, to je teprve to. Na to máme asi málo životu. Asi určitě máme na něm málo životu. Prdele. Ah! To si děláte? Ty vo... To... Co to bylo? To se musím pak ještě podívat. LOL! A klobouk naštěstí. Tož to ne. To ne. A už ani nemáme co tady oblézt. To vyhodím tyto boty. LOL! A ještě si dáme, zkusíme ještě motu jedenkrát. LOL, jeden pokus a jak to tam vyrubal. Motu nestáhneme ani na 50%. Lol. Takže úplně poslední tady a to bude pro dnešek opravdu, no ještě jednu. To bude pro dnešek opravdu všechno. Ten Artur mě tady fakt začíná uštvat. Co mě přibyla houbička, pochopila. Ne, takže dneska je to opravdu všechno. Takže komu se videjko líbilo, tak zanechte like, po případě odběr nebo komentář a teda zatím čus bus.